Takže vážení, než budeme pokračovat dál, tak se podíváme, protože zítra vychází nový peč na lolko. Takže mrkneme, co v něm vlastně bude novýho. Jo? Já se zblázním, jestli to takhle půjde dál. Nia, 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 nia. Máme tam změny na Jinx, Sauna, a Amuma, svejna Trandla, Volibera, změny na Belvet Kale Talia a na Nico. A pak nám buffují legbane a přidávají nějaký nový skiny. Takže tohle to jsou věci, na kterými se společně vrhneme. S tu kameru s dovolením. A uj, to jsem nechtěl. Am jsem. Sem. Vy si to zatím můžete omrknout. Ale první věc, kterou teda bychom měli zmínit, takže Niko dostává rework. Já se tomu reworku nechci věnovat nějak moc dlouho, protože si ho určitě rádi vyzkoušíme. A budeme se moc tomu věnovat ve hře, kde to uvidíme v praxi. Teď si akorát v rychlosti můžeme říct, tu nejdůležitější věc, a to je, že kompletně jinak bude fungovat její pasivka. Přibíjecí doba na pasivku bude jenom dvě vteřiny. Od teď, navždy. A když se níko nachází dvě sekundy poblíž neepické příšery, poskoka pasti totemu nebo rostliny, uloží si šoma dané jednotky nebo objektu. Kliknutím na svou lištu se pak může na tento cíl přeměnit. Kliknutím na níčinu tvář se Niko vrátí do své vlastní podoby. Kliknutí na malé X se smaže níčino aktuálně uložené šoma. V jeden okamžik lze tímto způsobem uložit jen jednu jednotku. Maskování se už nezruší po utrpění poškození. Ale až ve chvíli, kdyby měla zemřít jednotka, která si níčiním před obrazem nebo po zasažení omezujícím efektem. Takže Niko se může změnit v podstatě na absolutně cokoliv v League of Legends. Teď se může změnit opravdu na cokoliv. Může prostě ty vole běhat jako minion, běhat jako varda, může běhat jako krab. Nemůže se změnit na barona, nemůže se změnit na, na draka, ale to tak všechno. Na turetu, na turetu nemůže, musí to být příšera, poskok, past, totem nebo rostlina. Ona se může změnit v blumu, Ona prostě může dělat, že je volé Bluma. Přesně tak, to bude nových vole kompilací na internetu. A s tím letím přijde i nová komunitní výzva a nová komunitní hra, kterou pro vás připravíme. Teda. Až dodělám ten kvíz, který vám ještě dlužím, tak potom bychom si chtěli zahrát i na hru. Ale k tomu až jindy. Jsou tam i změny na kvéčko, a sice, že má větší přepočty a trochu menší základní damage. Velikost plošního efektu je ale teďka větší. A co se týče Q jako doby jungle monster, tak tam je bonusový damage do těch monster. Takže snaží se nám Niko vrátit do jungle, jako ona se dala hrát, ale aby byla efektivnější. A při pokusu seslání Q na maximální dosah se to najednou pošle na aktuálně maximální možný range. Takže tam nebude chodit, když na to nemáš range. V, po seslání může Niko aktivovat schopnost znovu a poslat tak klon na novou pozici. Jinými slovy, můžeš hejbat tou svou kopií a trikovat, podobně jako to má LeBlanc. Klon navíc přehrává animace a úplně to všechno stejný, co dělala dřív LeBlanc. To znamená, když začneš tancovat, tak ten klon Niko bude tancovat taky. Je tam zase bonus damage do jungle. A ničin klon se objeví přesně v ten stejný moment, kde je ona. Svazující osné nebo dostává větší přepočet a menší základní damage. To znamená, celkově Niko by měla být efektivnější v pozdějších fázích zápasu. A co se týče ultimátky, tak Erko už nedává štít, ale Niko se na 1,25 teřiny soustředí, to znamená čenluje, pak skočí do výšky všichni okolní nepřátelé na 0,6 teřiny dostanou knock -up. společně se všemi nepřáteli vyhozenými do vzduchu potom tvrdě dopadne na zem a způsobí magický poškození a ještě 0,75 teřiny stun takže je tam knock -up a potom stun cooldown bude ale z začátku větší a magický poškození bude menší to znamená Snaží se to udělat tak, aby všechno už nebylo jenom o tom, že ultimátka dává damage, ale aby zbytek toho kitu měl nějaký damage a aby ultimátka dávala spíš utilitu. Poškození na ultimátce je výrazně menší. Výrazně. Vosto demič základu na 16, ale o 30% AP přepočtu, to je fakt hodně. Takže jako ta ultimátka bude slabší, ale bude dávat stuny. No a je to snaha o to z ní udělat junglera jenom, by the way, teda, aby to bylo jasný. A tady je Aatrox, tak jo, Aatrox. Aatrox dostává další lásku od Riotu, byl poměrně dost vynerfovaný, takže bude mít větší uh, damage v pasivce z procent HP a bude mít uh, silnější nebo větší rychlost v pohybu v ultimáce a to poměrně vodost. Snáce je to 20%, což je hrozně moc. Tady taky amumáč. Magické poškození za sekundu je loknutý na 20, koukám. Wow, ok, a mu je skvělý jungler pro začátečníky. Likvidace táborů s nimi po mechanické i konceptové stránce snadná, což bude pochopitelně k duhu. Tato snadnost a přímočarost u něj přirozeně vede k vysokému poměru výher v nižších částech žebříčku. ošem poslední dobou začal nějak ztrácet dech. Zároveň ale představuje velmi rozumný výběr do role podpory napříč všemi dovednostními úrovněmi. Takže to má být buff. Já rozumím. No právě. Večko maxuješ jako poslední. A tak bude vlastně výrazně silnější od začátku. A potom to rozkejluje s tímhle. Amumu teďka bude klírovat kempy ještě rychlejš a bude ještě silnější. Podle mě Amumu úplně fantastický jungler. Jako. Když seš autofilnutý jak já, tak jenom málo který pick je tak dobrý jak Amumu. Yes, bude ještě rychlejší. Zvyšování útočního poškození se snížilo a tak, aby ji těm aspoň nenerfli v tom klíru, tak bude mít větší damage kváčkem do těch monster. Tím bude mít jednodušší klírování v early game, ale zároveň nedostává buff. Tady je Jinx. Jinx dostává absolutní nerf, a teď už bude totálně nehratelná, protože budeš mít 0,2 AD za level míň. Takže to už nejde hrát, podle mě. Tady je Kale. Závislost zásahového efektu na síle schopností bude snížena na 20% a poškození pasivně vysílanou vlnou je tím pádem buffnuto. Takže jde asi o to, aby tam byl ten větší scaling v rámci jako doby toho klíru a tak. Doba sesílání ultimátky je na půl vteřiny. OK, Oblast plošného efektu je výrazně větší. Při seslání ultimátky na sebe se už Kejl nestrácí, neskrátí dosah. Jak neskrátí dosah? Co to znamená? Můžeme to někdo vysvětlit? Když dávala účko, tak byla mílí range. Cože? Já myslím, že když dala účko na sebe, tak prostě nemohla dávat basic a taky vůbec žádný jenom. No je tam menší přepočet. Účko bude trvat 2,5 vteřiny furt. Prodava před pádem mečem bude dvě a 2,5 vteřiny. Takže No vypadá to, že prostě Kale, když teďka zakástí účko na sebe, tak už může normálně basic atakovat. Což je asi dobře. Jako je to trochu pitomý, protože teďka to z ní bude dělat ještě svotravnější hyper carry, že jo? ale ona není moc dobrá. V aktuálním spotu je hrozně moc čempů, který je zabijou a Kale je vlastně dobrá jenom vždycky, když má výhodu range. Když hraje do mílíček, tak je super happy. Jakmile hraje do rangeáku, jak má problém. Sion. Sion po smrti bude rychleji umírat, to je Bowsnerf takzvaný. Tady je Swain s poměrně velkýma buffama na kvéčko bude mít prostě větší demič na kvíru. To nevyžaduje žádný velký komentář, protože úplně každý způsob přepočtu, který dostává, tak je silnější. Tak, Talia. Zablokování sesílání. Kdykoliv Talia utrpí nebo způsobí poškození, kdykoliv Talia utrpí poškození. OK. Aby ti Erko nemohlo zrušit to, že někde někoho zabíjí Leandry. tak, Trundle. Menší buff na rychlost útoku a velký buff na základní vanu, což mu pomůže hlavně na top lane. Tady je Volibear, já mám pocit, že Volibear se teď hraje teda poměrně dost ale dostává ještě buff na dvojitý tv aby tam měl větší damage a výrazně buffnutý léčení z dvojitýho věčka. Hustý. Tady je ta Ledge která dostává plus 10 ability power. A tady je nový kolečko, nový kolečko uh, reakcí a emotů. Můžeš si tam to dát víc. Tady jsou změny na Aram a oznámení dalšího kleše. 13. a 14. května a počkej, první víkend proběhne 6. a 7. května. Takže o víkendu máme další clash. Nice! Klešám do o víkendu, chlapci. Teďka opravdu dělají ten clash co 2-3 týdny, je to úplně super. Nějaký opravování chyb a skiny. vole. Předostlej Aurelion. je nějaká. Jo, to je Kajza. Ukerovaná Kajza s rohama. Ty vole, anime master Jirka. Daddy Udyr. Holy shit, to je ta to je úplně neuvěřitelný Daddy, ale. To je Warwick? A to je Volibear, Ježíši Kriste. Ty gří Volibear. Overwatch Yasuo. To je moc já na mě, to ani nevím, co je. Ježíši Kriste. Koule ven Yasuo, ty vole. Můžete mi vysvětlit, co je to tady? Ten herbolek se mi vůbec nelíbí na tom skinu. Podle mě má kan Ten banán v kalhotech na svačinu schovaný. Asi zřejmě. A banán do kapsy. OK, já si... Fakt nemyslím, že je dobrý nápad přidávat těm postavičkám boner, jako... To už je podruhý, co se tohle stalo. Pamatujete toho seta? Že ten pool party set... Měl hroznou klobásu tam. A oni to pak stáhli. To si pamatuju, pak to nějak zakryli, jo? Pak mu dali nohu přes nohu, že jo? Kvůli tomu. Podívej se na video od vanderila na PBE byly přidány pozměněné itemy. Maria, už zase. Do prdele, no jdu se na to podívat. Ale jako oceňuju, že přidávají. Oceňuju, že přidávají AP přepočty. Oceňuju to. OK, tady jsou ty změny. Triforce dostává změnu, Divine Sunderer dostává změnu. To je úplně všechny fighter itemy dostávají změny, koukám. Jo, on to je ten, že jo. Mid season patch bude. What? Co to kurva je? Raiden Virtue konečně bude asi fungovat tak, jak mělo fungovat už dávno. Mandate bude dávat 55 AP. Kolik dáváte teď? To je hrozně moc, ne? Force of Nature, 90, vole, Magic Resist, po nastakování. Unleash Teleport, bude už od 10. minuty? Zase. Můžete mi vůbec někdo připomenout, proč ten teleport tehdy vlastně měnili? Home Guards od 14. No. Kvůli medu. OK. A mají pocit, že se na medu teďka nehraje teleport, jo, potom nerfu. Kvůli divům -um v early. Jo, ale dali to na 14. minutu, že jo. A je to dali kvůli topařům a early divům. -um. A defensivně jste protíž na věže. Lord Dominix. What? Lord Dominix bude dávat bonus na magic damage? Kraken už nebude dávat true damage? A bude dávat magic damage. Proč se snaží udělat to, že Marksmeni budou dávat AP damage? Proč jim přidali AP přepočty a do všech itemů jim dali AP vole AP damage? Oni dělají jenom proto, aby se do konce života už hráli jenom Nautilus na midline. Oh, static shift se nám vrací. Nice. A dává co? Magic damage. Uh... Infinita bude mytický item? Kraken a Immortal už nejsou mytiky. Aha. Ginsos jako mytický, ty vole. Ty vole, ten Ghostblade mytický. Ten je dost Ecos of Helia. Takže oni zase reworkují itemy pro ADčka a AP itemy nechávají stejný, přestože že sám Riot řekl, že největší problém mají s balancováním AP itemů a že se statementem AP itemů nejsou spokojeni. Zatímco ADčka mají silný páfing itemový, tak APčka ne a stejně předělají zase AD itemy. Já nevím, podle mě ty AD itemy teďka byly docela v pohodě, jako Mně připadalo, že Marksmeni mají spoustu skvělých itemů, jako. Na AP itemy teprve dojde, no oni říkali, že mají strachy změnit, takže oni to budou dělat asi až na příští rok, víš. Mně nepřipadalo, že ADčka mají takový problém. Support itemy se mi líbí, že mění. A některý ty tank itemy, že upravují to, ale Marksman itemy mi teď připadaly docela fajn, jako. Ale tak jestli někdo hrajete bot, tak se k tomu můžete vyjádřit možná líp, jo, já nevím. Z mojí perspektivy mě připadalo, že ADčka jsou teď spokojení. Meta jim svědčí, itemy mají super strong, můžou stavět ty důležité itemy jako druhý. To připadalo jako fajn. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O oh, můj bože, děkuji moc. Čau.